Student napsal český text. Lektor udělal korekturu a student nerozumí. Proč je tohle chyba? A lektor říká, tohle není české písmeno. Musíte psát latinkou. Musíte se naučit latinku. Znáte tuhle situaci? Já jsem Jitka Pourová, lektorka češtiny pro cizince a znám ji taky. Moji studenti se taky někdy diví, proč neakceptuju jejich text. Vysvětlím vám proč. Skoro každý jazyk má písmo. Písmo pomáhá vizualizovat text. Máme různé druhy písem. Některá píšeme zleva doprava a některá píšeme zprava doleva. Některé jazyky používají znaky pro celá slova. To je například japonština nebo korejština. To je logografické písmo. Většina jazyků používá znaky pro hlásky, pro zvuky. Například čeština, angličtina, španělština a další. To je alfabetické písmo. Mezi alfabetická písma patří latinka, cyrilice, arabské písmo, hebrejské písmo a další. Češtinu píšeme latinkou. Latinka je písmo, které používá hodně jazyků, například španělština, němčina, francouzština, angličtina a další. Jeden zvuk obvykle píšeme jako jedno písmeno. Například zvuk A napíšu takhle. Zvuk M napíšu takhle. V latince existují malá písmena a velká písmena, například malé A a velké A. V češtině taky používáme diakritiku, čárku, háček nebo kroužek. Ale například ukrajinština, ruština, bulharština nebo srbochorvatština používají jiné písmo, písmo cyrilice. Vypadá jinak a jenom některá písmena jsou podobná latince. A právě podobnost může být ten problém. Ukážu vám, jaké chyby mezi latinkou a cyrilicí vidím často u svých studentů. Tohle je cyrilické k a tohle je latinské k. Tohle je cyrilické z a tohle je latinské z. Tohle je cyrilické b a tohle je latinské b. Tohle je cyrilické malé t a tohle je latinské malé t. Tohle je cyrilické u a tohle je latinské u. Tohle je cyrilické g a vypadá podobně jako latinské r. Jiné problémy pak mají například studenti z Asie. Když Češi nemůžou dobře přečíst vaše psaní, může to být problém. Možná slovo, které jste napsali, vůbec neexistuje nebo znamená něco jiného. A pak máte nepříjemnou situaci na úřadě, ve škole a tak dále. Takže, co můžete dělat? Lektoři často doporučují dospělým studentům používat písmo, které se jmenuje Comenia Script. Vytvořila ho Češka Radana Lencová a je hodně praktické, protože kopíruje písmena, která píše počítač. V některých učebnicích najdete materiály na trénink latinky, například v češtině Express Start nebo v česky Prosím Start. Doporučuji vám taky podívat se na web Comenia Script. Najdete tam ukázky, písanky a materiály. A doporučuji vám trénovat, abyste česká písmena psali automaticky a nemuseli přemýšlet. Řekněte svému lektorovi, aby striktně kontroloval vaše psaní a řekl vám, když vaše latinka nebude precizní.
Stačí psát slova nebo krátké věty. Není to těžké. Potřebujete si jenom zvyknout na latinku. A ještě poznámka. Děti cizinci se ve škole můžou učit buď písmo Comenia Script nebo vázané písmo. Vy, dospělí, používejte raději písmo Comenia Script, je to pro vás praktičtější. Přeju vám hodně úspěchů.